Vlado! No, vypadám jak prase. Ano, paní ze záchranky chce mluvit s někým, kdo tady stojí. Haló, dobrý den, tady u Euro... No, má pěnu u pusy. Ne, já se bojím. No, všichni se bojí. Nějaká paní na ní šála říkala, že je mrtvá. Ne, ona už odešla. Jestli prý někdo položí na záda, aby jsme zjistili, jestli žije. Ne, položte ji na záda, aby se jí uvolnili dýchací cesty. Jo, aby se prý uvolnili dýchací cesty, pane, pomůžete jí? Paní. Kam jdete? Tak pomůže mi si někdo do prdele. Nevíte, takže vůbec jste neviděla ne. Nic, že byste... No, takže ty tady těch čumilů. Poměříme paní, nabojíme na monitor, vidíme akci.